10 až 15 let, takové je průměrné stáří uvádění skladeb na letošním ročníku Hudebního fóra v Hradci Králové. Návštěvníci se ale podle filharmoniků nemusí obávat experimentů. Jsou to skladby, které ve světě již mají své renomé a vydobili si svoji pozici na hudebním nebi. Současné skladby jsou zážitkem i pro orchestr, který dnes celý den zkoušel na zahajovací koncert festivalu. Ten bude dirigovat Pavel Schneider. Je to určitě zajímavé, je to do jisté míry i dobrodružné, protože samozřejmě tato hudba klade daleko větší nároky na pozornost a jaksi bych řekl na intelekt a na racionalitu. Festival nabídne hned několik vrcholů. V závěru příštího týdne jimi budou dny estonského skladatele Arvo Pärta. Kromě filharmonie jeho hudba rozezní také Hradeckou katedrálu svatého Ducha. Začínáme ve 3 hodiny ráno, v 6 hodin, v 9 a tak dále. Během dne zazní duchovní skladby v podání souboru Gentleman Singers a na varhany bude hrát Kateřina Chroboková. Jedinou starší skladbou v nabídce festivalu bude hudba pro Prahu 1968 z pera nejvýznamnějšího českého skladatele současnosti Karla Husy. Hradecká filharmonie ji uvede spolu s orchestry Hradní stráže a policie České republiky. Tomáš Jitmánek, RTA, Hradec Králové.